Prezident České republiky Miloš Zeman v úterý 15. října tohoto roku v rámci svých cest po regionech zavítal do Středočeského kraje a poté i do některých měst v tomto kraji. Mezi vybranými městy byla i Příbram, která návštěvu hlavy státu Miloše Zemana zažila poprvé. Kroky prezidenta putovaly nejprve do oblastní nemocnice Příbram, kde byl Miloš Zeman přivítán ředitelem Stanislavem Holobradou. Poté setkání pokračovalo za zavřenými dveřmi u oběda. Po 14. hodině prezident České republiky navštívil dětské oddělení oblastní nemocnice, kam ovšem novináři také nesměli. Na návštěvu se těšíme moc. Je to vždycky čest obrovská, když hlava státu nás navštíví už po druhý vlastně za panem prezidentem Klausem a doufám, že i jemu se bude na našem oddělení líbit. Já vidím člověka, který je podstatně vyšší než já. Kolik měříte? 120. No a já kdysi 191, teď jak z národu 187,5. Pak už kroky hlavy státu směřovaly do zámečku Ernestinum, kde se prezident Zeman setkal se starostou Příbramy Pavlem Pikrtem a v obřadní síni i ze zastupiteli našeho města. Takže dovolte, abych na váš propor přivěsil krásnou prezidentskou stuhu, která vznikla právě při příležitosti návštěvy Středočeského kraje. Poté, co Miloš Zeman zavěsil prezidentskou stuhu na prapor města Příbramy, byl obdarován knihou, švancarou a soškou Panny Marie Svatohorské. Před 15:30 odpoledne odešel pěšky za doprovodu starosty města Příbramy prezident Zeman na náměstí TGM, kde se setkal s občany našeho města. Rád bych úvodem reagoval na některé transparenty, které tady vidím. Těžba zlata u Mokrska je zločin, kyanit a arzen ve Vltavě. Naprosto souhlasím, pouze podotýkám, že tuto těžbu zastavila už moje vláda před 12 lety a nevidím důvod, proč by se tato těžba měla obnovovat.